Ahoj, děti! Nacházíme se na stránce nadepsané 0. Plný kruh. Samozřejmě, že začneme prvním cvičením, které otvírám a vyčtete zadání. Tak prosím, přečetli jste. Čti, utvoř otázky, odpovědi a napiš. Tak jdeme na to. Čím začneme? Čtením máme pět jakých listů? Dubových listů. Tak, ještě jednou. Máme pět dubových listů. Foukal vítr a asi nula listů. Žádný list neodfoukal. Tak, otázka. Kolik listů tam zůstalo? Kolik jich ještě máme? Tady jsou ty listy. Jeden, 2, 3, 4, pět. Foukám, nic není pryč. Takže pět bez nuly, ano, nic jsme neodfoukli, rovná se 5, takže stále máme 5 listů. Tak zase druhý řádek, začneme čtením. Máme dva bukové listy, vítr dva bukové listy odfouknul. Kolik listů ještě máme? Měli jsme dva, škrtnutím znázorníme, že jsou už pryč, odfouknutý, takže dvě, bez dvou. Kolik nám zůstalo teda těch listů? Nula. Čili tentokrát nemáme žádný list. Potom větru. Třetí řádek. Máme čtyři kaštanové listy. Vítr čtyři kaštanové listy odfoukl. Kolik nám zůstalo listu? 1, 2, 3, 4 jsme měli. Tak, foukalo a 4 odfouknul. Tady je to znázorněno škrtnutím a tady je to dokonce napsáno. No a v tom případě nám 4 bez 4 rovná se 0. Takže odpovídám, nemáme žádný list. No a poslední, máme 1 javorový list. Vítr žádný list neodfoukl, takže ten nám tady zůstává. Kolik nám zůstalo listů? Vypočítáme jednoduše 1 ves 0 a zůstal nám tam ten jeden, jeden list. Tak, máme hotovo. Tadyhle se podíváme. Jo, máme to dobře. A teď bychom si to měli trošku procvičit, takže jedno interaktivní cvičení. Tak čtěte, a samozřejmě se vždycky ptáme, kolik nám těch listů zůstalo, a vy budete vybírat ten příklad. Máte přečteno, který příklad? Výborně, jedeme dál. Přečtěte. Vyberte příklad. Zelený přečtěte. Vyberte příklad. Tento žlutý. Přečtěte. Vyberte příklad. Zase žlutý. A ještě jeden si dáme. Vyberte. Výborně. Tak, to bylo jedno procvičení, a tady si ještě vybereme. Tady, abychom uměli sestavit příklad. Tak, kolik jsme měli na začátku listů? Jeden. Kdo přišel? No, vítr, foukal, že jo. Takže bez. Nám ubilo odbí, čili minus. A říkáme i bez. A kolik? No, je tam škrtnutý jeden list. Co nám zůstalo? Rovná se nic. Jedeme dál. Tak. Měli jsme tři listy. Foukalo. Bez. Tří. Rovná se. Nula. Další. Ha. Kolik jsme měli listů? Pět. Foukalo. Ale hodně málo. Nic neubilo. Takže nám zůstalo pět listů. Tak, teďka také foukalo a také foukalo málo. Rovná se třem. A tady foukalo hodně, takže ukazujte. Pěti. Rovná se. A nemáme nic. Tak, to bylo druhé procvičení, tak já si myslím, že jsme se dostatečně seznámili s odčítáním do pěti, kde je nula.